Jeden z nejúspěšnějších vodních slalomářů posledních let má medaile téměř ze všech velkých akcí. Letos se stal mistrem světa, v říjnu také kanoistou roku. Vít Přindiš, vodní slalomář, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobré ráno. Ještě než se dostaneme na vodu a k vaší doméně, zjistila jsem, že rád pečete. No jo, je to tak. My to máme teďka s manželkou nějak doma rozdělený, ona hodně vaří a já taky rád vařím, a nicméně se k tomu tolik nedostanu, protože přesně musím trénovat, takže se tak trošku dostanu k hotovýmu, ale snažím se to vykompenzovat tím, že něco upeču a vlastně předevčírem dva dny zpátky jsem pekl vánočku, tak jako trošku v předstihu, ale abych to vyzkoušel na Vánoce, abych to měl natrénovaný. Takže vánoční cukroví taky u Přindišů peče víte, jo? No, to se střídáme, ale třeba perničky, protože mám malou dceru, jí 2,5, tak ona miluje perničky, takže ty děláme docela často nejen na Vánoce. Tak bych řekl, že třeba jednou za 2 měsíce pečeme doma perničky. A vy s tím nemáte problém to říct, že doma pečete? Já znám spoustu mužů ve věku 33-35+, kteří by prostě nic takového za živého boha nepřiznali. Jo, já se za to nestydím, mě to naučila babička a jsem za to rád a myslím si, že to oceňuje i právě moje manželka. A co to je to pečení? Je to příspěvek do domácnosti nebo je to prostě, co to vlastně je? Je to relax? Je to relax a je to takový zkrášlení těch běžných chvil, prostě tak udělat jídlo dokáže asi každý. Teď záleží, jak moc je kreativní, jak moc si to chce jako vyzdobit a ochutit. A pro mě to pečení přesně takový ještě bonus, protože ne přesně každý peče, ne každý se s tím se babrat, pro někoho je to zbytečně občas i složitý, ty postupy a různé kynutí a nažlehávání a všechno možné. A mě vlastně baví i trošku ta preciznost, protože se to nedá tolik ošidit a chce to ten postup docela dodržet. Mm-hmm. Nevynalezl jste něco, co byste mohl použít na závodech světového poháru a u toho relaxovat? Já jsem viděla třeba jednoho plavce na olympiádě, jak háčkuje. No, háčkování, to jsem teda nikdy neskoušel. A to by asi u toho vašeho sportu nešlo, co? Moc ne, no asi. My při těch závodech pak máme docela striktní ten program a snažíme se vlastně zapamatovat tu trať. My nemáme stejný ten bazén, jak má ten plavec, že by skočil z bloku a teď doplaval jednu stranu na druhou stranu. To nechci zlehčovat, ale já se vlastně snažím neustále tu trať naučit a pak při tom závodě, když se rozstaví ty branky, tak já si potřebuji co nejvíc detailně zapamatovat, takže já se vlastně věnuju pak hlavně té přípravě. A když chci relaxovat, tak si většinou pustím nějaký film a nějakou spironutím blbost, aby to nemusel ani přemýšlet. Jak hodně velké blbosti si pouštíte? No, já bych řekl, že skoro všechno, co jakoby existuje. Tak, řekněte 2-3 tituly z poslední doby, ať nemám pocit, že jsem špatný člověk sama. Dobře, tak když bych řekl největší hloupost, kterou jsme se teďka dívali na soustředí s Paříží s Jiřou Prskavcem, tak jsme si pouštěli filmy, kdy byl v ohrožení prezident Spojených států. Myslím, že se to jmenovalo Angel Was Fallen a tak. A je taková série, která opravdu je na to vypnutí a člověku to nemusí vůbec přemýšlet. Můžeme se bavit o vodě? Samozřejmě. Ale ne o tom vašem závodním fenoménu. Mě zajímá, protože voda má mnoho podob, od koupačky v českém rybníku až po surfu a jízdě na divoké vodě. Tak jak o ní přemýšlíte vy? No, široce mě voda vlastně fascinuje s tím, jak je silná, jaký to je živel, jak je pro nás důležitá, ale zároveň nebezpečná, protože prostě přináší jak to dobrý, tak to špatný. Já, když jsem cestoval vlastně po východní Asii, když jsem byl na Tajvanu, tak jsem zašel do muzea, kde byla docela živá interaktivní prohlídka jako tajfunů, který tam proběhly tenkrát a jeden z největších, pokud si dobře pamatuju, se jmenoval Marakot a ten přines za 24 hodin tak velký objem srážek té vody vlastně z nebe, který třeba u nás padne za celý rok. A ta voda se obrala fakt všechno, jako půdu, domy, mosty. A v těchto chvílích jsem si uvědomil, jak ta voda je prostě důležitá, nebo spíš nebezpečná, že prostě to je obrovský živel a já se vodu snažím celý rok nějaký, nebo celý život vlastně nějakým způsobem sledovat, učit se na ní. A nejenom u nás v Troji na trati, kde se dá říct, že ta voda je dost podobná, nicméně prostě na ní jezdím celý život a každý mě dokáže překvapit. Třeba včera jsme jezdili na tréninku, byla voda 10 cm nižší, ani nevím proč, a všechny průjezdy byly jiný, protože prostě té vody tam bylo míň, tím pádem stačilo trošku zatopit loď a dostávali jsme se k překážkám, bouchali jsme vodno, takže nějakým způsobem ta voda je prostě strašně zajímavá a je to něco, proč mě i ten sport tak baví. Vás baví surfování?
stejně jako mě. To je živel, který se nedá zkrotit, můžete ho jenom použít a je poměrně nevyzpytatelný. Topil jste se někdy? No, přímo jsem se netopil. Já jsem nejhorší zážitek z vody mám z Lipna, z Čertových proudů, což je vlastně jedna z nejtěžších řek ve střední Evropě, kdy jsme, tak já bych řekl, 15 let zpátky jeli na raftu s tátou, s bráchou, ještě s dalšíma třema hodně zkušenýma vodákama. A před náma se právě topila jedna kajakářka, takže ji zachráníme. Samozřejmě se nám to nepovedlo, převrátili jsme se všichni, to znamená, jsme vypadli z člunu a plavali jsme docela těžkou pasáž, kde se vlastně o vás otírají šutry, je to takový dost jako nepříjemný, teď jsme nevěděli, kdo je na jaký straně té řeky vlastně vyplaval, naštěstí jsme se všichni byli v pohodě, sešli jsme se a byl to dost nepříjemný zážitek, takže tohle bylo takový co jsem si říkal, sakra, do takovéhle situací se nechci dostávat. A děvče jste zachránili? Ne, ta odplavala někam dál, ale byla jako pak na konci neumřela. Pořádku, ale neumřela. Ale tu jsme neměli pak ani šanci zachránit, protože byla opravdu těžká pasáž a ta nás hnedka vytrestala. A u toho surfování ta voda, ten oceán a ty vlny, to je tak velká energie, přesně se kterou se nedá vůbec bojovat. A když se člověk snaží dostat jenom na ten line-up, na to místo, kde si může zasurfovat, tak to stojí dost často takový práce. A když jde špatnou cestou, když jde proti té energii, té vodě, tak vlastně ani nemá šanci se tam dostat. Takže je hrozně hezký sledovat i tohle a učit se chápat jinou tu energii té vody v tom oceánu a v tom moři, která je prostě opravdu obrovská. Pomáhá kajakářské sebevědomí, že přece jenom to umíte trošičku krotit ten živel, že si prostě nějakým způsobem s tím poradíte? No, nevím, jestli to sebevědomí, ale když jsem začínal, to byl nějaký rok 2016, což není vlastně tak dávno, jeli jsme s kamarády do Portugalska, kde jsme začínali a já jsem říkal vlastně, hele, musíme si vzít nějaký instruktor, prostě nejde to, abychom se to naučili sami, budeme se v tom plácet, tak jsme si na pár hodin zaplatili kluka, který nás tam učil místní a při první lekci mi právě říkal, ale ty to nějak, jako ty chápeš, ten smysl těch vln, ty vidíš, jako když si za tebou ta vlna tvoří, a říkám, jako jo, já se na vodě vlastně pohybuju celý život a dokážu jako sledovat, co ta voda dělá, ale stejně jsem pořád se vodně učil a přesně nějaký ty pohyby a správný pádlování a další věci jsem se musel jako učit a vlastně nejsem nějaký profi surfař, ale hrozně to začalo bavit, protože být ve vodě, na vodě, ale vlastně se učit něco od začátku s těma pokorkama bylo hrozně hezký. Ještě se pořád chci vrátit k tomu surfingu a k tomu učení se nových věcí. Můžete se ještě naučit něco v té vaší disciplíně na té vodě, nebo už to fakt nejde, je to o ladění drobných niancí? Jste mistr světa. No já si myslím, že se učíme všichni neustále, protože ten sport se pořád vyvíjí, pořád se i hledají trošku nové cesty, jak tu trať zkrátit, tak být prostě rychlejší, jak tam zapracovat. A já se učím hlavně hodně teďka, protože loni jsem přestoupil do tréninkové skupiny Jiřího Prskavce a vlastně s Jiřím Prskavcem mladším trénujeme na denní bázi a já sleduju to, jak on k tomu tréninku přistupuje, jak přistupuje k těm průjezdům. A on je naprosto jiný jakoby samototyp, on prostě má tu jízdu jinou než já se jí ani nemůžu jako nějak se přiblížit. Nicméně některý jakoby prvky vlastně můžu zkusit využít, nebo respektive zkusit si, jestli jsou vůbec pro mě možný. Takže učím se a myslím si, že to učení je celoživotní, že nějakým způsobem se neustále musíme učit, posouvat a pokud zatvrdneme na tom jednom místě, tak pak buď jenom to nejen v tom sportu, a už to pak stagnuje, už to za nic nestojí a já chci ještě, nebo cítím, že bych se ještě dokázal zlepšit, že chci se zlepšit. Stalo se vám někdy, že jste se potřeboval naučit nějakou pohybovou dovednost a měl jste o sobě poměrně vysoké mínění jako vrcholový sportovec a zjistil jste, že jste úplný dřevák, že prostě něco, co po vás chce, fyzioterapeut nebo prostě nějaký druh pohybu, nejste schopen udělat? No, jako nevybavím si nic extra, že bych byl v něčem špatný. Co se týče toho naučení se toho pohybového vzorce, právě že většinou si myslím, že to dokážu pochytit relativně rychle, ale myslím, že obecně se člověk cítí jako dřevák u věcí, které nedělá právě moc často. Takže příklad, když si jdeme zahrát jednou čas fotbal, tak kdyby to někdo viděl, tak rozhodně řekli, že jsme opravdu všichni dřeváci. Ale... A vy smíte? Jo, smíme. Surfovat smíte, fotbal smíte, lyžovat smíte. Nemáme nějak extra jako omezení, samozřejmě snažíme se být opatrní, jezdíme na kolech. Vím, že jednu dobu se mezi mladšíma závodníkama u nás v oddíle hodně rozjel skateboarding a ten pak
ne, že by se zakazoval, ale řekl si, že to není úplně doporučená věc, protože přece ty pády hrozí docela často a zlomeniny rukou, klíční kostní nohou, myslím, že jsou docela častý, takže to mě vůbec šlo úplně. Když jsem dělala rozhovor s Jiřím Prskavcem, tak se rozplýval, že máte v reprezentačním týmu skvělou partu. Nebudu se ptát na rivalitu, protože jsem pochopila, že jste tam tři mistři světa, máte se rádi, funguje to skvěle, pomáhá to k lepším výsledkům? Já si myslím, že rozhodně, no. Právě přesně proto, že jsme všichni tři už trošku i starší v té skupině, prostě okolo těch 30 let a všichni to máme tak trošku už srovnaný ten sport, víme, proč to děláme, víme, jak to v tom sportu funguje, že nebojem jeden proti druhému, ale prostě každý tak nějak proti sobě, proti samému a proti našem schopnostem. A to funguje v tom, že prostě si při tréninku pomůžeme, respektive trénujeme spolu, děláme si ze sebe na tréninku srandy, snažíme se být co nejlepší, ale pak v tom závodě už jde každý sám za sebe a když je někdo lepší, tak je prostě lepší v tu chvíli a pro mě nebo pro ostatní motivace zase na druhou stranu příště ho porazit, ale v tom dobrém slova smyslu. Prostě být rychlejší a snažit se tu laťku posouvat dál a dál a to je to, co teďka hrozně dobře funguje. Vy jste řekl, že víte, proč to děláte. Proč to děláte? Protože mě to sport obecně. No, tak sport je nejenom ten vrcholový, ale spíš obecně hrozně důležitý pro, myslím si, že pro každého člověka, pro nějaký relax, pro nějaký uvolnění z práce, pro to zdraví, nejenom fyzické, ale duševní, tak ten sport je prostě hrozně cenný. A profesionální sport je v tomhle asi trošku zkroucený, protože samozřejmě si i to tělo trošku ničíme tím sportem. Nicméně mě to baví právě asi i proto, že ten sport, který dělám, není stereotypní, ale neustále se mění, ta voda je opravdu hravá a navíc těch tratí, na který my se za ten rok dostaneme, je velké množství, takže vlastně přijedu po každý na novou trať, nebo i když jsem na ní byl, tak skoro bych začal od znova. Musím se ji naučit, každá trať je jiná, a má jinou sílu té vody, jiný vlastně vratní ty proudy, takže snažím se ji vlastně znova pochopit. Jaká bude pařížská olympijská trať? No zatím je relativně lehčí, je to trať, kterou postavili už, myslím, 3 roky zpátky, 2x jsme tam měli možnost trénovat. Teďka jsme se před asi třemi dny vrátili ze soustředí. Jsem si tratí spíš takový rozčarovaný, není moc těžká, je hodně fyzická, není tam moc prvků, které by byly nějakým způsobem stálý. Dokonce na začátku nebo po té konstrukci té trati se říkalo, že udělali chybu ve spádu 1 metru, znamená, že jako snížili spád při konstrukci té trati o 1 metr, což je docela hodně, protože pro představu trojská trať má spát 3,5 metru, takže když se o 1 metr ubere, tak je to hrozně moc. Takže nevím, jestli to je pravda, ale říká se, že teďka ta trať v příštím roce projede docela velkou rekonstrukcí znova, což je paradoxní, když je úplně nová, ale hold, některý se to nepovedli, ještě mají čas to spravit a uvidíme, co se z toho stane. Vy jste řekl, že jste z té trati rozčarován, to znamená, že se tam nudíte trochu, když to zkrátím. Tak my tam jezdíme ve fázi přípravy, kdy nejsme úplně v top formě, protože jsme začali trénovat, takže taková ta fyzická trať není úplně hezká na začátek, ale prostředí je jinak krásný. Vy budete mít na olympijských hrách jednu disciplínu navíc. Pojedete? No tak na olympijské hry je dost dlouhá cesta, navíc za Českou republiku tam může jenom jeden závodník, takže... Já jsem si právě říkala, že když jste tři mistři světa, tak jednoho bychom mohli vyslat prostě normálně do vaší stabilní disciplíny a druhého bychom mohli vyzvat do toho extrémního slalomu. No, teď se to nově jmenuje kajakross, oni 3x letos změnili název. Takže jako je skikross, tak je kajakross. Přesně tak, což je nejlepší asi název, protože pro tu představu asi i diváka je to nejlepší, jezdí se na kajaku a cross znamená, že to jezdí ve 4, je to kontaktní, skáče se z rampy jako startovní, takže je to zajímavý, myslím, že divácky je docela populární, nicméně olympijský pravidla nebo i pravidla naší federace v podstatě skoro neumožňují start druhého závodníka, nebo respektive umožní to jenom 3 státům z celého světa, bude tam nějaká jarní interní nominace. Ty pravidla jsou tak složitý, že bych do toho radši nechtěl by zabrušovat, abychom se v tom nestratili a nezamotali, protože sami naši trenéři mají pořád zamotanou hlavu, jak to rozřeší. Ta cesta na olympiádu si myslím na 99% bude přes slalom, přes ten klasický slalom přes kajak, takže je to pro mě i priorita. A kdybych samozřejmě na olympiádu dostal, tak i tu druhou disciplínu pojedu, protože samozřejmě mít možnost na 2 medaile
by bylo skvělý. A celkově to hodnotím kladně, že ta trať se využije na víc závodů, na víc olympijských medailí, že vodní slalom byl kritizovaný, že stavba vodáckého areálu nebo té trati je tak nákladná a pak na tom v podstatě sjede 80 lidí závodní jízdu a je hotovo. naštěstí většina těch tratí je využívaná hodně i po olympiádě, jenom pár příkladů těch olympijských tratí, které se nepovedly, respektive ty státy pak nevyužívají, jinak se využívají, což je skvělý a my se na něj vracíme, závodíme tam, takže z tohohle pohledu je to super. A ta disciplína, ta nová, uvidíme, jak se to uchytí. Zajímá ten kajak, já vím, že vy jste v loni už to zkoušel a vyhrál jste. Já jsem loni v tom vyhrál stejný pohár, ale to jsem byl v něm druhý. Já to beru hodně jako, říkám, doplňkovou disciplínu. Moje manželka mi vždycky říká, že nesnáší, když mě vidí v tom závodit, protože dost často si z toho odvezu nějaký zranění, naražení žebra, lopatku. Letos vím, že třeba Terka Fischerová udržela tržnou ránu pod vokem, měla to našití, takže ono... A to je někdo dloubnul pádlem, když to řekl brutálně? Dostala normálně regulárně špičkou té lodi, což ta loď má sama o sobě asi 25 kg, v tom sedí závodnice, která má třeba 50-60, takže když se to rozjede, ta masa, tak a člověk to dostane, nebo Terka to dostala pod voko, nebo pod helmu vlastně, tak jí to roztrhlo obočí. A takovýhle kontaktů tam je docela hodně. Takže já se v té sezóně snažím hlavně se v tom nezranit, aby mi to právě neomezilo tu moji závodní jakoby, snahu v tom slalomu a ani v tom moc netrénu. Ale ten trend je takový, že spoustu závodníků v tom vidí ten potenciál a snaží se v tom zlepšovat, jsou v tom i speciální tréninky a myslím, že v Čechách se začal na to víc specializovat, protože přece jde v olympijskou medaili a nějakým způsobem získat v tom tu jistotu a co natrénovat je hrozně důležitý. Tak jsem pochopila, že důležité je prostě skočit do toho jako první, abyste se pak nemusel s nikým přetlačovat. Ale no to, když už na to dojde, tak jako co se tam děje? Třeba na té první brance nebo na té druhé? Skočit první a ujet je skvělý, že pak přichází ty protivodní branky, kde se musíme vlastně ze spora nahoru otočit a v tu chvíli přichází ty kontakty. To znamená, někdo na nás může ze zhora skočit. Jsou tam samozřejmě nějaké omezení, nesmíme atakovat úplně do těla, což ne vždycky se dá podařit, protože ta loď je plastová, sklouzne po té druhé lodi, může někoho trefit právě do oka, nebo do hlavy, do těla, za což bývají diskvalifikace, nicméně v tom závodě se to vrátit nedá a ty kontakty jsou prostě nevyhnutelné. Nedá se úplně jako ujet na 100%, máme tam nějaké možnosti, těch branek je tam docela hodně, můžeme si vybírat, jak tu trať tak trošku jako takticky pojedeme. Nicméně je to taková loterie. Ve slalomu já si jedu za sebe, snažím se nějakým způsobem s tou vodou jako souznit, abych ji využil, kdežto tady je to čistě o síle a o tom rozhodnutí improvizačním, co udělají ostatní, co udělám já a když v podstatě někdo bude chtít, abych já nedokončil nebo abych nevyhrál, tak myslím, že je v jeho silách mi to prostě jako překazit. S naším kajakářem Vítem Přindišem se teď bavíme o nové olympijské disciplíně kajak cross. Co to o nás říká, že potřebujeme vidět krev i na vodě? Tak já myslím, že... Ta olympiáda ztrácí atraktivitu, nebo proč se to jako děje? No, já myslím, že olympiáda neztrácí atraktivitu. Je to pořád největší sportovní svátek jako na světě. Ale ten tlak na ty mediální přenosy a na tu zábavu pro toho diváka, aby to bylo, hlavně pro toho mladého diváka, asi aby to bylo nějakým způsobem atraktivní, je velký a svazy, nejenom ten jako vodního slalomu nebo respektive kanoistiky, se snaží vymyslet něco, jak to udělat, aby na té olympiádě se etabloval dál, aby tam prostě zůstal ten sport. Takže snaží vymýšlet nové cesty a jednou z těch cest u nás byl kajak, což není ani nějaká nová disciplína, to je prostě převzatá disciplína, která tady je dlouhý roky s náma, který se jezdili hobby závody na řekách, vlastně na těch těžkých řekách, proto ten kajak i v té vodácké komunitě je brán trošku jako s posměškem, protože přece jenom závodit na trati, která je umělá a hodně lehká, jdeš to na nějaký těžký řece, kde ten boj už je sám o sobě s tím živlem, tak je jiný, takže má to spoustu takových rozporuplných pohledů, nicméně ten tlak prostě na to zatrudnění a na ty přenosy a na to, aby ten sport byl vidět co nejvíc, tak je velký a nám se podařilo vlastně, že na olympiádě ten nová disciplína bude
I díky tomu, že šéf organizačního výboru pařížské olympiády je Tony Estanguet, trojnásobný olympijský vítěz ve vodním slalomu. Takže je to taková první pokus a uvidíme, co z toho bude. Já doufám, že nezanikne klasický vodní slalom a nezůstane v budoucnu jenom extrém slalom a kajakros. No ale vy máte i s tím živlem v tom klasickém říčním korytu nějaké své zkušenosti. Pochopila jsem, že jste byl na Novém Zélandu. Jak to šlo? No, šlo to, je to jeden z nejhezčích zážitků, zároveň z těch nejstrašidelnějších, protože my jsme tam podnikli 2 nebo 3 helitripy, to znamená, že jsme si nabalili všechno na nějaký den na řece, pod večer nás odvez vrtulník, tenkrát to bylo, myslím, do potupatí Mount Cook, kde jsme přespali v chatě. Druhý den jsme si všechno nabalili do té lodi, takže ta loď byla extrémně těžká, měla třeba 40 kilo. A jeli jsme řeku, která byla hodně, hodně těžká na mě a byly tam pasáže, které se vlastně nesměly jet, nedali jet. A já jsem vlastně celý ten den jako byl jak na trní. Já jsem se vlastně bál, co přijde dál, protože pod sebou člověk nevidí víc než pár desítek metrů a neví, co tam přichází dál. Takže je tam spoustu o tom prohlížení, o té důvěře té partě, se kterou jede. A já jsem byl vlastně na konci dne hrozně rád, že jsem to jako sjel, ale říkal jsem si, že to je už tak velký výstup z mý komfortní zóny, že nevím, jestli to chci zažívat jako nějak dlouhodobě. Byl jste rád, že jste to přežil? Byl jsem samozřejmě rád, že jsem to právě přežil a zjistil jsem, že ta divoká voda je hrozně hezká, ale do určitý míry pro mě, že prostě nedokážu asi jít úplně za nějakou tu hranu. Mimochodem na Novém Zélandu existuje jedna řeka, která má statut živé bytosti, víte to? Vím, a to je i nedávno nějakých pár let, podle něj to jako, že ji takhle označili, no. A nevím přesně, kde je teda. Nikdy. A je řeka živá bytost, nebo není? No, tak to si budeme pouštět nějakých filozofických, ale tak... Tak jste na vodě celý život. Když řeknu, že pro nás je voda životně důležitá, tak voda se nějak chová, dokáže si spoustu věcí přizpůsobit, vždycky si najde cestu, nedá se v podstatě zastavit. Takže asi by se dalo říct, že to je živá bytost, nebo respektive něco živýho. Bavili jsme se o tom, že už začínáte zpátky trénovat a mě velmi překvapilo to, že když se člověk vrací do tréninku, takže to bolí, to je jasné, i když je to třeba po relativně krátké době. Ale vy jste řekl, návraty jsou těžké, někdy i po 3 dnech, co nejsem na vodě. Že máte jako pocit, že to neumíte, no. Což mi přijde bizarní. Ale je to tak. Mně přijde, že taková ta jemná, nebo ta svalová paměť, když já držím to pádlo v ruce sice celý život, ale pak stačí prostě pár dní, sednu na vodu a prvních pár záběrů mi přijde, kdybych ho nikdy v životě nedržel v ruce. Ale on to samozřejmě strašně rychle jako přejde, že pak stačí 4 hodinky, 1/2 hodinky jako ježdění, než zase cítím, že už je to jako v pohodě. Nicméně je to hrozně zajímavé, jak to tělo funguje, jak si pamatuje některé pohyby. A i když je třeba dělá celý život, tak možná i právě přesně proto já tam pak vidím v podstatě tak drobný jako niance, že mi stačí opravdu pár dní a nenou si přijdu, že jsem z toho vypad, ale přitom to tak vůbec není. Kde je ta hranice toho chladu, kdy už se člověku nechce na trénink a na vodu obecně tady v Evropě? Strašně proměnlivá, protože ono může být někdy 10 stupňů, ale takový to hnusný vlezlý sichravo, kdy prostě je mlha, pofukuje a opravdu to zalejzá za ty prsty, když to teď třeba, když je krásný sluneční ráno, i když by byla nula, no přesně, a když jsem sem kajel vlastně přes most nad Trojou a koukal jsem z autobusu na úplně krásnou hladinu řeky, kde se to ani nehlo, tak jsem si říkal, jo, to bylo přesně, bylo to krásný ráno, to se jít projet nebo jít pádlovat na trať. A což když je nula, nebo když by bylo minus, tak by vůbec nevadilo, když je takhle hezky. Pro nás největší nepřítel je vítr, který samozřejmě rozejbává branky, hejbe s tou vodou, což se nám moc nelíbí, co myslím, na rovný vodě dělá ty vlny. A když je jako zima, ale je bez větří a vlastně slunečně, tak je to fajn. Mm-hmm. No a když je hnusné, takové to vlezlo, jak jste říkal, mlha, vlhko, prostě nic moc. Člověk jde s tou lodí k vodě a říká si, mám tohle zapotřebí, tak jaká je odpověď na tuhle otázku? Tak záleží, no, jak to má člověk nastavený. Já jsem to samozřejmě neměl nikdy rád, tak to tvrdý zimní pádlování, kdy se naježí objem, není to moc zábavný, jezdí se hodně na rovný vodě, to znamená takový prostě hlavně na tu vytrvalost a sílu. Nicméně teďka
my těch tréninků na té divoké vodě už máme trošku míň i tím stářím prostě v té skupině. Jsme si, kolik je vám roku? 33. Tak jsme si řekli, naštěstí náš trenér to tak má nastavený, že jako nás šetří, tak na tu vodu nechodíme tolik často přes tu zimu na ten podzim. A těch tréninků v těch podmínkách, které už nejsou úplně pro nás vyhovující, nemáme tolik. Nicméně i to je, či dneska půjdu určitě na vodu a další týdny většinou se jezdí třeba až do Vánoc, jako bez problému. Mm-hmm. Takže mě to baví, když si řeknu prostě, že je to pro mě ten cíl, nebo respektive je to ta cesta k tomu cíli na příští rok. Já vím, že tohle absolvovat jako tak trošku musím, že prostě když to neošulím, když do toho budu naplno i tak na podzim, tak o to líp se mi bude jezdit na jaře. A to je taková ta vnitřní motivace, co si říkám, když se vracím úplně zmrzlej třeba z vody. Vy jste, pane inženýre, vystudoval biomedicínské inženýrství na ČVUT. Absolvoval jste a teď jsem pochopila, že děláte další vysokou školu. To znamená, vám jeden titul nestačí. Stačí. Nebo jste si to rozmyslel a říkal jste, ne, biomedicína jednou v budoucnu za 20 let nebude můj obor, budu dělat něco jiného. Já myslím, že biomedicína je právě super obor a za tu dobu, co já jsem nastoupil na školu, tak se extrémně jako rozrostla. Já jsem nastoupil v roce 2008 a teď ta škola, fakulta je jako několikanásobná a myslím, že i v medicíně vidět, že ty přístroje, bez těch přístrojů se člověk neobejde, nebo respektive lékaři a sestry, nikdo se bez nich neobejde. Nicméně já jsem skončil. Titul jsem získal v roce 2014, pak jsem ještě pár let dělal postgraduál, nicméně díky právě sportu jsem na to neměl tolik času. A když jsem si po těch teďka pár letech zase říkal, že by to chtěl ty vědomosti trošku oživit, tak jsem se vlastně přihlásil na druhou školu. Není to kvůli tomu, že bych potřeboval druhý titul, rozhodně ne. Spíš takový hezký oživení a samozřejmě vnitřně vím, že ta sportovní kariéra není nekonečná a že za pár let skončí nejspíš. Takže je to i spíš taková příprava na ten budoucí život. No a co budete jednou dělat? Kde se potkáme? Já to nevím. No třeba doufám na surfu. No tak to by bylo samozřejmě ideálně. To budete muset těch biomedicínských strojů hodně prodat a zprovoznit. Jo. Ne fakt, jenom aby si naši posluchači udělali představu. No, asi bych rád zůstal u sportu, nicméně trénování mě nikdy asi jako zatím nebavilo. Jednou jsem zkoušel manželku právě naučit na surfu a skončilo to špatně, musela jít k zubaři. Takže vyražené zuby? Dostala prknem po hlavě jejím. Ne, ale asi by mě zajímal nějaký sportovní jako event marketing a nějaký ty. Mně se líbí dělat sportovní akce, respektive organizovat ty sportovní akce a dívat se to zákulisí těch vlastně velkých sportovních eventů v Čechách. Do té doby uplyne ještě spousta vody. Vodní slalomář Vít Přinděš byl dneska mým hostem, tak děkuju za to, ať se vám a vašim kolegům na vodě daří. Děkuju moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.